Takže čaute lidi, zdravím vás za Let's Games a dneska vám ukážu tutoriál, jak zlepšit svůj počítač jedním programkem. Jmenuje se to Advanced System Care, tady vám to ukážu. Kdybych vám tohle neukázal, tak si ho musíte koupit, já ho mám profesionálně zdarma. Takže jednoduše dáte si Advanced System Care 8.1 Pro download free. A tady dáme jo, jsem zapomněl ještě uložtička to. Tak toto si stáhnete. Já už to mám, sice je to v Excel, ale já mám jináčí trošku. Já vám to ukážu. Toto nainstalujete a pak to kreknete jednoduše a máte toto. Je to velmi dobré, tady můžete třeba vyčistit RAM. Vidíte třeba uvolněné plně 157 GB, nejlepší výkon. Tady dáte scan, všechno si tu dáte, ochrana, nástroje a máte tu všechno pro profesionální verzi. Třeba turbo režim se můžete dát. A herní mám zrovna. Tak to je asi všechno, co vám teď ukážu, a máte tu aj ještě ten game booster a takové. Takže díky, že jste se podívali, budou se natáčet aj hry a uvidíme se příště, tak ahoj.